Čau, já jsem Štěpán, dnes tady máme vlog, jsme v Olomouci. Za chvilku jdeme do Šantovky, takže se tam ozvu. Tak už jsme v Šantovce a jdem do... Tak tady je Tomáš v celé parádě. No, jako pěkné tričko. Pěkné tričko. Kolik to mi stojí? Kolik stojí pěkně? Kaž. 49 korun. O, a tady ještě jedno krtek. Takže tady mám kámoše Andru Grecu, který to umí hodně s jojem, tak pojď, ukáž. A my žijí jiný trik? Takže teď už jdem do kempu, kde se vlastně objevíme. Tak právě teď jsme vlastně vzali do Olomouci. Pojď. Sisne. Prosím. Oni šukaj! LOL! LOL! Tam musí být, kamo! LOL! Teď jsme u žiraf, tady vidíte. Jsou celkem pěkné, jako. Zadu se vám spě. O, gepard. Tohle blízko, jen tak kde ho vidíte. Jo, vlci. Jak se jmenují Hacenovi. Jsou to bílí. Tady mám kofolu. To je jak placement. Tady jsou žrala, co je nice. To jsou giganti, fakt jo. Co to má? Nice. Mega dobrá, fakt. Tady je ten. Long. Vlastně mi tady budeme celý. Už jede. To. Kytla. Ne. Co jsi s tím mláďatka? Pojď sem. Sestiku. Já mu zkusím na travu. Sisle. Pojď sem. Man, výdek. Je chlupáš. A dívej, tady je úplně pěkné. Hlubě, proč to? Tohle jsou mladěte, a tady to oni ho nechce, oni matku nebo nechce pustit. Tady budeme tady. Vlastně mi tady budeme tady. Už jede. Ty kytla. Ne.